Technický a zkušební ústav stavební Praha slaví v roce 2018 kulaté výročí. 10 let vlastního zkušebního polygonu Kámen u Pacova. Je třeba se ale vrátit o několik let zpět, do roku 2001, kdy na letišti v Příbrami proběhla vůbec první zkouška zkušebního ústavu. Náraz do betonových svodidel osobním autem. Na takové zkoušky je potřeba dostatečný a bezpečný prostor. To plocha následně využívaných bývalých vojenských letišť dostatečně splňuje. Mezi roky 2002 a 2007 se střídavě zkoušelo v Milovicích, Hradčanech u Mimoně a Hlučína u Opavy. Rok 2008 na sebe nenechal dlouho čekat. Od této chvíle začalo zkoušení vlastností výrobků pro dopravní komunikace na zkušebním polygonu Kámen u Pacova. Je to bývalé vojenské letiště u hradu Kámen, na kterém bylo postupně vybudováno 5 zkušebních míst, pozic, které budou následně představeny. Pozice 1. Pod úhlem 20 stupňů se zkouší silniční ocelová a betonová svodidla. Musí vydržet náraz nejen osobními auty, ale i autobusy, a hlavně kamiony. Pozice 2. Na této pozici se testují mostní ocelová a betonová svodidla pod úhlem 20 stupňů. Samozřejmě zase ve všech váhových kategoriích. Pozice 3. Silniční ocelová svodidla pod úhlem 15 stupňů se testují zde. Tedy ne na hradě, ale z tohoto místa je na hrad nejlepší výhled. Pozice 4. Pro sloupy a podpěrné konstrukce je vyhrazen tento zkušební sektor. Pozice 5. Jak jsou na tom s výdrží betonová svodidla při nárazu pod úhlem 20 stupňů? To se zjišťuje na tomto místě. Na zkušebním polygonu se nezkouší jen svodidla, ale má i další využití. Ať i nadále zkouší pro naše bezpečí.